Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Nakašiho návodu. A je to už sice doba, ale v jednom z předchozích dílů, pokud sledujete Ita, což je zahraniční let's player, tak on si stěžoval, že v survivalu nejde přejmenovat villager. No a já vám teďko ukážu jeden takový trik, kterým to jde. Takže tak, vezmeme si name tag a našeho villagera potřebujeme umístit blízko k portálu a všimněte si, že teďko jsem v game mode survival, protože kdybych měl kreativ, tak tím portálem hnedka projdu. A co my chceme udělat? My chceme takhle pomalu nacouvat do toho portálu, až se tady objeví takovýhle tuty čuplíky, co tady bublají a takhle. A prostě na něj jednoduše kliknout. Tak. A jak vidíte, dílo se podařilo. Takže to bude pro dnešek ode mě všechno. A pokud chcete využít, tak využijte. A budu rád a mějte se pěkně. Ahoj. Why did the chicken cross the road? 'Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free range chicken. I want a free range chicken. I want a free